přátelé. Přeji vám pěkný den. Tak, jak se dneska máte? Já teda, jestli mohu říct za sebe, tak střídavě oblačno. No, a abych se z toho oblačna dostala, tak jsem zjistila, že stejně nejlepším lékem je kreativita, tvoření. A tak já jsem se pustila pořádně do háčkování a opravdu jsem se u toho dokázala zrelaxovat, na vše zapomenout. Musím se přiznat, že už moc nesleduji skoro žádné zprávy, blogy, informace a dokonce už ani ne z těch alternativních serverů, protože i tam mám z toho akorát deprese a tak jsem si řekla, že těch informací teďkom co nejméně a soustředím se na sebe a na to své tvoření, protože v tom nacházím opravdu uklidnění, pokoj a je to fakt relax. Takže já jsem se pustila do háčkování šátku, které vám ukážu, ale také tady mám velké šátky, ale i malé šátečky. No a taky tu mám prostírání, to vám všechno ukážu na detailu. A proč to vlastně všechno v takovém množství dělám? Protože na Kvaldech manžel má svůj stánek, prodává své dřevěné výrobky a taky tam má střelnici, střílí s lukem a kuší. A tam mám vlastně prostor, abych tam ty své výrobky mohla prezentovat i prodat. A zrovna teď v sobotu začíná první akce, budou tam nějací šermíři, jistě tam přijde hodně lidí, počasí má taky být, tak se moc těším, že tam ty své výrobky třeba prodám a že to třeba lidi potěší. A ještě jsem ušila pro malá děvčátka takové korunky se závojíčkem. No a to proto, já vám řeknu, jak jsem na to přišla. Protože stejně ty sny, počkejte, to má být, no, takže takhle, no. Protože ty sny, co máme v dětství, jakoby nás provázely celým životem. A já jsem si vlastně uvědomila, že co jsem si přála jako malá holka, tak vždycky to byly ty princeznovské šaty a třeba zrovna taková korunka se závojíčkem. No, a tak z toho jsem vycházela, to mě inspirovalo a myslím si, že se to na ten hrad Bukvaldy bude hodit a že ty malá děvčátka si to jistě koupí a já už je tam vidím, jak v těch závojících a korunkách takhle běhají po hradu. Tak to se tam bude hodit. No, tak těch korunek mám spousty, ještě tam musím našít ty závojíčky a to je jedna věc. A jak jsem říkala, ty malé šátečky, škoda, že mi ty malé šátečky nesluší. Jako škoda, ráda bych to nosila, ale já proto nejsem ten typ. No a pak jsem vlastně ještě ušila takové medvídky malé, které jsou, můžou být pro ty nejmenší děti a je to taková roztomilá dekorace na zavěšení, třeba do kočárku pro děti. A tak, takové roztomilé, jakoby retro medvídky, protože ta látka je vlastně ze starých košil. Ty jsem nakoupila v sekáči a teď z toho našívám takové medvídky. No a ty šátky, těch je opravdu hodně. Jako například takový různé barvy, různé materiály. A když bude někomu chladno na hradě, tak si to třeba může pořídit. Tak jo, se tam moc těším, protože jo, ještě jsem vyzkoušela trochu jiný vzor a ten je zde. Takový. A vlastně v tu sobotu tam jedu s Kolvrátkem a budu tam přijíst. Abych se ještě vrátila k těm snům z dětství, tak jak říkám, je to ta princezna, ty princeznovské šaty a i když to zní divně nebo hloupě, já jsem si uvědomila, že jako malá jsem vlastně chtěla být herečkou, no ale především třeba proto,
že vlastně to je jediná cesta, jak se dostat k těm krásným princeznovským šatům, že? Bych třeba mohla hrát nějaké princezny anebo nějaké historické postavy a tím pádem bych mohla nosit ty krásné historické dlouhé šaty. A to je zvláštní, i když jsem stará, tak mě to pořád tak nějak provází a docela mě mrzí, že už nemůžu vlastně se tolik strojit nebo všechno už mi nesluší. Právě ty šatičky, takové ty princeznovské, že už nemůžu být za princeznu, tak s tím prostě musím nějak vyrovnat, že? Takže takhle, no, tak já tvořím. A jak vlastně relaxujete vy, protože těch informací nepříjemných je tolik, že nás to opravdu ubíjí. A já se snažím teda už to nesledovat, a raději se soustředím na sebe. A třeba zrovna tady za plotem máme takovou krásnou louku. A předevčírem, nebo když jsem tam byla natrhat jetel, je tolik jetelu a jitro celé, tak to už jsem si taky nasbírala. Je to krásná louka. A je výhoda tato, že vlastně není vůbec nějak hnojená nebo chemicky ošetřená, protože tady to někdo má jako trávu na pro dobytek, takže se to vůbec chemicky neošetřuje, tudíž se to nechává volně podle sebe, takže se tady dají natrhat ty léčivé bylinky. Tak to mě taky moc baví a naplňuje, to je super. No a tak to je jenom takové kratičké video o tvoření a vlastně mě zajímá, jak tvoříte vy, co vás nejvíce baví a jestli vás to taky tak uklidňuje a naplňuje, když něco vytvoříte a nemusí to být samozřejmě jenom háčkování nebo pletení nebo předení, ale může to být třeba i vaření, což teda moje silná stránka není a není to můj koníček, ale věřím, že pro někoho ano, to je vlastně taky kreativní, že? No. Takže já se budu těšit na vaše komentáře, co mě napíšete. A teď už jsem se rozhodla, že se zase do toho natáčení trošku obuju, protože neměla jsem čas, bylo to hodně vyčerpávající období pro mě. Já vím, že pro každého, ale zažívala jsem si teďkom svoje a vůbec jsem neměla sílu na nějaké tvoření, ale na nějaká videa. Ale teď už se to snad povede a já se do toho dám. Takže můžete třeba čekat i nějaké další rozhovory, já nebudu prozrazovat s kým, to bude jako překvapení. A taky se chystám natočit rozhovor se svojí dcerou, která je výtvarnicí a my se vlastně takhle v té kreativitě hezky doplňujeme a moc rádi si o tom povídáme a vymýšlíme a jedna druhou inspirujeme. Tak přeji vám krásný den, ať se vám všechno vydaří a ať jste šťastní. Ahoj.